Máme za sebou první den přípravy, který měl být herní, ale nakonec jsme tady měli i nějaké běhy a podobné věci. Tak co na něj říká nováček kádru útočník Filip Held? Tak jasně, že jsem na to nebyl moc připravený teda na ten běh, když se říkali hry, ale jako v pohodě, tak je to součást letní přípravy, takže mi to nějak nevadilo. Proběhlo nějaké bližší seznámení s kluky, přece jenom moc dlouho jste se asi neviděli v kabině předtím? No, s pár klukama se znám, jako podle vidění, a s nějakýma už jsem někdy byl třeba nějakým kempu nebo tak, ale jako se všema jsem se nějak tak jako seznámil a myslím, že v pohodě. Jako. Dneska jste měli po úvodním zapracování fotbal a potom basketbal, tak dál Filip Held nějakou branku? Já myslím, že ve fotbale snad ani ne, že my jsme možná ani žádnou nedali. A v basketu, no, jestli možná jeden, dva koše, ale taky jsme prohráli o dost, takže. Co první dojmy tady v Dukle, jak to hodnotíš, nebo i trenéra Viktora Učíka, jak se ti tady po prvním dnu líbí, jaké máš pocity? Tak já mám jako dobrý pocit z toho, ze všeho, jako všichni na mě nějak tak jako dělají dobrý dojem, pozitivní nálada, všichni vypadají jako fair lidi, takže se těším. Co Filip Held a závěrečný běh, protože jste běželi tady kolem stezky za vodním rájem a nakonec tam byl takový májový deštík pozdější? No, ten déšť ten byl nejlepší na konci, no. Ale jako běh asi v pohodě, já si myslím, že všichni jsme to nějak tak zvládli jako v pohodě. Od příštího týdne nás čeká posilovna u Míry Skály, což je specialista, jeden z nejlepších lidí v Česku na crossfit, tak co ty a tyhle ty mučící nástroje? Tak crossfit je úplně nejlepší, jo. Ten nemám rád vůbec, ale jako už pár kondičních trenérů, co dělali crossfitový tréninky, jsem zažil a musím říct, že potom pak je z čeho brát během té sezóny. Tak ať to vyjde bez zranění a dobře se připravíte. Děkuju. Super. Děkuji.